Jak si vypěstovat nový návyk a začít měnit svůj život? Dobrý den, já jsem Alenka Juřičková a mé motto je žij proto, aby milovala. Všichni máme problém, že nechce se nám do nových věcí a čekáme na správnou chvíli. A víte co? Ta správná chvíle nebude nikdy. Prostě začněte. I když vaše tělo bude říkat, to nebude fungovat pro tebe, nebo prostě vám taky ten vnitřní hlas bude říkat, že se vám nechce. To je úplně normální, ale přesto jenom vykročte. Protože potom to tělo začne být v tom tahu a začne vás poslouchat. A to, co se vám dneska zdá těžké, přijde doba, kdy se vám to zautomatizuje a začnete dělat věci jinak. Začnete si měnit svůj život, protože očekávat jiné výsledky a dělat pořád stejné věci je asi definice šílenství. Proto vykročte, začnete si měnit své návyky a váš život se změní k lepšímu. A může to být jakákoliv oblast. Ať je to třeba podnikání, je to třeba oblasti zdraví, oblasti hubnutí. V čemkoliv je potřeba udělat nový návyk a vykročit. Držím vám palce, mějte se krásně, ahoj.